Bakalářský obor podniková ekonomika patří mezi nejoblíbenější obory, které naše škola realizuje. Tento obor je na naší škole realizován dlouhodobě s tím, že je neustále aktualizován a inovován, aby splňoval aktuální požadavky trhu. Naším cílem je vychovat absolventa, který bude mít všechny potřebné kompetence, tedy znalosti, dovednosti i určitou míru praktických zkušeností, aby mohl zastávat manažerské pozice, mám na mysli manažerské pozice na střední manažerské úrovni, ve velkých i středních podnicích. Náš absolvent by současně měl být schopen řídit malý podnik. Po studiu na střední odborné škole s oborem zaměřením Public Relations pro mě bylo důležité najít školu, kde bych nejen prohloubila své dosavadní vědomosti, ale také získala nové mezioborové znalosti nutné pro kvalitní uplatnění na trhu práce. A právě možnost individuálního sestavení studijního plánu na všem pro mě byla jasnou volbou. Co se týče struktury oboru, najdete zde předměty zaměřené na podnikovou ekonomiku i management. Součástí oboru jsou předměty jako psychologie, sociologie, management lidských zdrojů a marketing. Náš student si může vybírat z široké nabídky předměty tak, aby se mohl rozvíjet v oblasti, ve které se v budoucnu chce profilovat a uplatnit na trhu práce. Specializace je možná v oblasti financí, v oblasti managementu lidských zdrojů, v oblasti marketingu a reklamy. Náš student může rozvíjet svoje znalosti i v oblasti ekonomie a hospodářské politiky. Mezioborové znalosti významně dotváří můj celkový studijní přehled a logicky navazují na primární obor. Tím pádem studuji to, co opravdu chci a potřebuji. Výhodou našeho studia je to, že diplom, který náš absolvent získává, má platnost nejenom na území České republiky, ale má i celosvětovou platnost, protože naše obory jsou akreditovány pod mezinárodní organizací, která sdružuje vysoké školy ekonomicko-manažerského zaměření celého světa.